krásný den. Ještě rádio musím. Tak krásný den. Dneska máme sobotu 9. července. Říkám to správně. A rozhodli jsme se udělat si hezký den a má být konečně i o víkendu hezký počasí, což se nám v poslední době moc nedařilo. A rozhodli jsme se zajet si na snídani do jednoho našeho oblíbeného podniku. Míříme do Marlborough a pak jsou tam nějaký trhy, takže se tam chcem projít a podívat se, co tam mají. Máme to tady kousek, takže za chvilku jsme tam. Koukni. To mě by se ale nemohla koupit. Tobě ne, ale vím komu jo. Jsme objevili poklad. Je to Dilwich? No jasně. Tak teď už máme 8 hodin večer a my jsme potom jeli ještě do jiného města, do Newbury, a tam byly ještě jedny trhy, takže jsme se tam byli podívat a byli jsme ještě v drogerii a prošli jsme se tam a jsme si ještě koupili kavčo a stavili jsme se ještě v Lidlu, protože mají týden, kdy mají, myslím, polský nebo jaký, a měli tam nějaký dobroty, co normálně nemají. No a na těch trzích jsme nakoupili v ně hromadu krásného ovoce, tady blumy, broskve nádherný, květák. Taky tam měli krásný pečivo a nějaký dortíky, kukuřice, a pak jsme koupili ještě tady ty, jsou super na zabalení svačin, tady ty beeswax wraps, do čeho znovu použitelný, prostě takový ubrousky na svačinu. Stavili jsme se ještě v drogerii, koupila jsem si tam nějaké věci, lak na vlasy, zubní pastu, repelent. Koupila jsem mamce tady nějaký, ona má hrozně ráda Yankee, tak jsem jí koupila nějaký votivky, který teda obě používáme místo vosku. Nějaký mýdlo na ruce, vajíčka, jsme potřebovali med, kopr, našli jsme na trzích úplně boží kopr, který dáme pupíkům, protože ho milují, a zamrazíme, dáme ho schovat, když si děláme koprovku, anebo caciky. No a pak jsme ještě brali psíky ven a ještě jsme něco řešili pracovního a pak jsme šli do bazénu, dali jsme si na chvíli relax a teď jsme právě vylezli a chystáme si venku udělat oheň a opít si buřty, udělat si kukuřici a dát si večeři, protože vlastně od toho rána jsme nic nejedli. Ale musím teda říct, že nemám hlad, že bylo dneska fakt vedro. Nebo neměla jsem hlad, teď už ho mám, takhle. No a já si teď dát sprchu a Martin zatím rozdělá oheň a půjdeme se nadlábnout. Co pak tady dělají anděle, moje krásní? Anděle, ale ty se opak vypij. Koukej, jste tady. Jsi to přehlídla nebo už nechceš? A? Jsi. Je to dobrý, veď je to dobrý, no, taky nám chutná kopr, nebo ne? Myslím, že jsem to tady ještě na videu teda neříkala, ale zjistila jsem asi před 2 nebo 3 týdnama, že malá sněhulka tady, že je alergická na piliny, respektive na ten prach, který z nich prostě jde. Měla úplně mokrý čumáček a pořád pčíkala. A já jsem to stejně chtěla udělat akorát prostě až časem. Ale když měla tyhle problémy, tak že jsme okamžitě všechny piliny dali prostě pryč. Celý domek jsme vyčistili a vysáli a koupili jsme
na Amazonu tady ty, jsou to prostě taky čurací tečky. Jsou právě pro zvířátka, třeba pro starší pejsky a tak. A zatím jsme s tím spokojení, ty dečky byly v páru po dvou, dvě nám takhle stačí do klece. Holky stejně nejvíc čurají sem do toho rohu a tady do toho rohu. A myslím si, že to je i lepší, protože vlastně už nebudeme muset kupovat ty piliny. A hlavně tady nikde není ten bordel z těch pln, který tady byl, takže myslím si, že je to praktičtější a i holky si myslím, že jsou spokojený. A jsou úplně super, my jsme objednali dvě balení, po dvou vlastně, takže čtyři. No, vyzkoušeli jsme a hned jsme objednali ještě jedno balení navíc, protože jim to dáváme i na podlahu a nahoru do pracovny, aby tam nečurali na zem. Jsme s tím úplně super spokojený. Tak, krásný den, vítejte u nového vlogu a u téhle mojí balící situace teď, která tady nastala a vůbec nevím, co si mám zabalit. Nicméně dneska je pátek 22. července a my asi za hodinku a půl vyrážíme na letiště a z letiště potom letíme do Čech domů asi na 10 dní a máme v plánu nějaký zajímavý věci, takže jsem si říkala, že by bylo fajn si to natočit. Doufám, že se mi podaří nějak to tady dát dokupy a zabalit, protože se mi ještě nestalo nikdy, že bych takhle krátce před odletem neměla zabaleno. A mám toho nějak moc a nějak nevím úplně přesně, co máme v plánu nebo jaký bude počasí a tak. Takže právě nevím, co si mám vzít a balení úplně nesnáším. Mám radši vybalování a uklízení věcí, než to všechno zabalit. Musím se do toho pustit, protože chci, aby jsme vyjeli na čas, protože dneska zase, když jsme jeli ráno v autě ještě zařizovat nějaký věci, tak hlásili v rádiu, že jsou nějaký zácpy někde na silnicích, že ohlásili nějaký stávky kvůli benzínu a kolem jedné té velké silnice okolo Londýna budeme projíždět, až pojedeme na letiště, takže chceme přijet včas a všude být včas. No a v Česku bychom měli přistát, myslím, asi v 11 večer. A jinak jsme si teda tenhle týden s Martinem objednali tady tu super vychytávku AirTag, který mám v plánu si dát do kufru, abych věděla, kde je. A musím říct, že teda zaklepat, že se mi nikdy žádný kufr nestratil nebo tak, ale vždycky z toho mám strašný strach, protože i když ho mám třeba pojištěný nebo tak, tak prostě ty věci a to oblečení, které jsem nazbírala za ty roky a některé moje oblíbené kousky, tak jsou pro mě nenahraditelné a prostě už bych je nesehnala znova. Takže aspoň pro malý pocit bezpečí jsem celkem zvědavá, jak to bude fungovat, protože jsem to nikdy předtím neměla, neskoušela. Jsem zvědavá. Dneska už máme sobotu. Včera to byl docela masakr, protože ten náš let měl asi hodinu zpoždění. Takže jsme vyšli z letiště asi až, nevím, ve čtvrt na jednu, v půl jedný. A měli jsme tam být v 11. A tak jsme ještě museli odvíst tátu někam, protože táta chtěl jít s kamarádama na vodu, protože se domluvila celá parta lidí a říkal, že bylo náročné, aby si to všichni domluvili ve stejnou dobu, ale prostě táta jel radši na vodu s kamarádama aspoň tenhle víkend, takže jsme ho odváželi až někam za Loket, takže jsme z Prahy jeli někam prostě až za Vary a pak jsme tam odsaď zase jeli do Kadeně, kde jsme teda, kam jsme dorazili asi půl čtvrtý? No, asi v půl čtvrtý ráno. Takže jsme spali pár hodin, teď je, myslím, 10. 10 ráno a jsme na cestě do Prahy. Teď ráno to zase bylo hektický, protože mi ještě nefungoval telefon, data, nešlo se mi přihlásit do mýho účtu, abych si jakoby aktivovala roaming. No, prostě to fakt jako hektický. To je vždycky ta moje dovolená v Čechách, no, kdy řeším jenom milion věcí a pořád někam přejíždím a tak, ale už to je fajn, už jsem to vyřešila a
A měli bychom tam být i včas, i když jsme byli trošku později. Jinak dneska v plánu Martin jede na svoje první tetování. Takže je nadšený a trošku se bojí. Nebojím se. Já se spíš zvědavý, jestli to bude bolet, nebude. Bude trošku, no. Záleží, co vydržíš. Takže Martin jde na tetování, co se domluvil. A já tam s ním chvilku snad budu. Koukni na to pole těch slunečnic, to je hezký. To by se líbilo pupíčku. Prvn. Bych je tam fotila. A jinak už mi chybí. Musím na ně pořád a chybíme. Já bych tam s ním měla chvilku bejt a pak bych se měla sejít s mamkou, která by měla za mnou přijet do Prahy. S mamkou nemáme žádný plán, ale uvidíme, možná se budeme podívat někam jenom po obchodech nebo takhle nic, jako nic náročného, protože nevíme, jak to Martinovi dlouho bude trvat a chcem se s ním pak sejít. No a hrajem na mamku habaďuru, protože ona bude mít za pár dní asi za měsíc svátek. A já jsem se jí ptala, co chce, asi dvakrát. A ona mi nebyla schopná říct, co říkala, že nic nechce samozřejmě. Čímž mi to vůbec neulehčila, anebo vlastně jo, protože jsme udělali rezervaci do restaurace Next Door, která patří Paul Reichovi a my už jsme tam s mamkou jednou byli a hrozně se nám tam líbilo a je to tam prostě krásný, skvěle tam vaří. No a Martin chtěl do té restaurace se taky podívat a ochutnat to. Takže jsme tam udělali rezervaci a bereme tam mamku, ale ona o tom neví. Chudák včera ještě vyvařovala a říkala, že se nejde nikam na jídlo, protože mi vyvařovala svíčkovou, takže mě možná zabije. Ale myslím, že bude mít radost nakonec. To je náš plán. Ještě přesně nevím, co si na ní vymyslíme, proč půjdeme tím směrem a tak, musíme jen se vymyslet. No a potom večer už pojedeme, bude se tentokrát zase pro změnu na jih Čech, tam, kde bydlí mamka. A budeme tam u mamky asi do úterý ráno. Pak zase budeme zpátky do Kadaně a prostě máme to dost náročný. Jaké jsou tvoje pocity? Za pár skoro minut budeš už potetovaný chlapík. Takže my jedem a snad něco natočím z toho tetovacího salonu, aby měl Martiny památku na jeho vzácný moment. Jablečnou limču od Paul Reicha? Ne. Nedala? Ne. Tam jdeme totiž? Jo, tam jdeme, máme rezervace teď na 3. hodinu. Jo, špatně. Celou dobu se tady s Martinem tajně domlouváme. Si tady na sebe děláme náznaky a to a ty nic, jo? Ne. Já bych dodat, že táta je na tom s čistotou oken asi tak stejně jako my. Ale nás omlouvá to, že žijeme pod, nebo že si parkujeme auto pod hnízdem vlaštovek. Zrovna boj. To je krásný. No nemaj, koukni se. Mm. Hele, už jdou další, pozor, zbíhají se všichni psi. Pozor, už jdou ale fakt všichni. Jdou všichni. Forever.
ty kafky. Musí být tlustá, aby pukla. Máte nějakou? Hele, tady je, ne? Tady ta. To ještě asi nebude. No. Ne. To je málo tlustý. Už máme pondělí, nevíme, jak to uteklo. A protože je strašný vedro a měli jsme původně v plánu jet do Krumlova se podívat, ale v tom vedru se to nedá a nechcem se plácat někde v 35 stupních po městě, tak jsme zajeli tady na krásný pískovny a dokonce jsme tu i sami. A je to tu krásný. To je? Tady je voda. Dobrá. Děkujeme za informace. Akorát osvěžující. Ne, je to dobrý. My jsme tady našli takový plácek, kde nikdo není. Tak jsme se tady uvelebili a pak jsme viděli, jak jdou nějaký lidi tam. Jsme tady. Že jsme vytáhli všechny věci a dali jsme tamhle ještě ručníka. Všechno, aby jsme tady mohli být sami a nenacpala se nám sem rodinka s dětmi. Pardon, ale ne, pardon. Tak opět se hlásím z auta. Dneska už máme, nevím, jak rychle to uteklo, máme už úterý a je 1 hodina a už jsme na cestě od mamky, takže jedeme z jihu zpátky na západ, jedeme do Kadaně a tam se s Martinem trošku rozdělíme. A Martin bude se svojí mamkou a rodinou a já budu s tátou. A zatím nic moc plánu nemáme, akorát zítra ráno musím zubařit, takže jsem úplně nadšená, protože mi do doktory, takže s toho mám hrůzu. A měli bychom dorazit asi 2:30, takže jedem. Je to docela v pohodě, žádný zácpy, docela to utíká. To je štíka. Jo, to jsou kačenky. Jo. Jo, vidím, ale jsou to kačenky. Malá štíčka. No, kachny tady chrápou. Yeah. Je to malá štíka. Na té kameře asi nepůjde vidět, ale já ji vidím. Jdeš si ji vyfotit, jo? Je hrozný sucho a tohle jsou jediný borůvky, co táta našel. A houby pro změnu nejsou vůbec, ani prašivku jsme nenašli. Našli jsme houbu. Jestli to musíš vyfotit? All I need.
Tam zalezli ty holubci všude. Co rostomí. Tak krásný den. Dneska už máme pátek. Vůbec nevím, jak to uteklo. My jsme vlastně 3 dny asi strávili u mamky. V úterý ráno jsme pak přijížděli sem zpátky na západ a pak ještě v pondělí večer jsem vzala mamku do kina na Elvise, protože už jsme na tom byli v Anglii a strašně se mi to líbilo. Musím říct, že po hodně dlouhý době skvělý film, mamce se to líbilo, což jsem ráda. Užili jsme si pár super dní a bylo to strašně málo. Prostě 3 dny jsou fakt strašně málo. No pak v úterý ráno nebo odpoledne jsme přijeli zase sem na západ zpátky do Kadaně. A tady jsme se vlastně s Martinem rozdělili. A my jsme s tátou si zašli na jídlo. Byli jsme včera na výletě na Křivoklátě. Prostě na různých místech, který mám ráda, nebo kam jsem se chtěla podívat. Takže jsme spolu strávili pár super dní. Taky na Komářích jezerech jsme byli, ty jsou úplně nádherný. A jsou takový docela schovaný, že mi přišlo, že tam ani moc lidí nebylo, ono teda jakoby ráno pršelo a my jsme šli až odpoledne, ale dá se tam i koupat v létě a je to moc hezký. Taky jsme se potom zastavili kousek zpátky tam, odsud je takový super tajný schovaný místo, který znám. A já jsem tam trávila hodně času jako malá a teče tam taková super minerálka, protože za první republiky to byla stáčírna minerální vody. A dneska to tam leží ladem a vlastně ta minerálka vytéká ven, takže si každý může prostě načepovat a je strašně dobrá. No, užili jsme si to, hrozně to uteklo, mně to je líto. Ale ještě nekončíme, ještě nejdem do Anglie. Dneska je pátek, jsou asi 2 hodiny. Já si ještě balím věci a za chvíli vyrážíme na statek Salina, kde má moje nejlepší kamarádka svatbu. No a zítra mají svatbu, takže tam budeme zítra a oni mají ten statek pronajatý vlastně až do neděle, takže tam budeme až do neděle. No a to je plán na nadcházející poslední dny a já se teď jdu ještě dobalit a pak už vyrazíme, protože tu máme asi hodinku cesty. No a taky musím říct, že je teda naprosto šílený, kolik lidí se na nás, když jsme někde spolu šli s tátou, dívalo úplně s opovržením a úplně prostě jako, protože si asi mysleli, že jsme pár a přitom jsme táta s dcerou. A musím říct, že se nám to stává docela často. A přijde mi strašně zvláštní, že lidi jako vůbec nenapadne, že můžeme být jako rodina. A že první je prostě napadne a tak on má si prachy, má pěkný auto. A tak k němu mladá zlatokopka. To se vždycky s tátou nasmějím a občas se třeba ještě obejmem a tak. Takže to mám vždycky jako srandu. Ale zajímalo by mě, jestli někdo třeba z vás to má stejně, že třeba trávíte čas s tátou a prostě lidi na vás koukají divně, jakože že prostě starší chlap si vede mladší ženskou, protože mi to přijde úplně strašně směšný a usměvný a nechápu to, protože to sama u lidí neřeším a vlastně nad tím ani nepřemýšlím, takže
Ježiš, ten je krásnej. Brzké ráno dneska, máme 9:30, už sedíme v autě, přistáli jsme v Londýně úspěšně, všechno to proběhlo docela v pořádku a musím teda říct, že to uteklo strašně rychle. Zvlášť, já si myslím, že tak po prvních dvou dnech už mi připadlo, že jsem tam byla jenom den a že jsme zase letěli domů. Ale bylo to super, moc jsme si to užili, já jsem natáčela tak nějak prostě utržky, ne úplně všechno, protože přece jenom za těch 10 dní toho bylo hodně a bylo by to dlouhý a ne vždycky jsem chtěla natáčet. Tak se zvědavá, co z toho vznikne. A vlastně poslední dva a půl dne jsme byli na té svatbě té mojí kamarádky a tam to bylo úplně boží, fakt jsme si to užili. Já jsem se tam dokonce setkala s kamarádem, kterýho jsem 5 let neviděla, protože žije ve Švýcarsku. A teď je právě tady, takže po 5 letech jsme se shledali a většinu času jsem se tam povídala s ním a zjistila jsem, nebo mi to připadalo, jako kdyby žádný čas neuplynul od té doby, kdy jsme se viděli naposled a my jsme se právě s tou mojí kamarádkou Klárkou, která se vdávala a s ním jsme se kdysi dávno potkali v HM-ku, když jsme pracovali, takže to byla taková srdeční záležitost, že jsme se takhle zase všichni sešli. Jsme se naposledy viděli ještě těsně předtím, než jsme se přestěhovali do Anglie a on potom zase do Švýcarska, takže to bylo hrozně fajn. No jinak musím říct, že i v Kaskatenku ten Cook udělala společně ještě s Klárky kamarádkou Kájou Klárce nádherný překvapení na svatbě. A ona jí vlastně ta kamarádka Kája taky dělala sweet bar, dělají tam sladkosti a měla jí právě péct i svatební dort. No ale ušila to na ní pěkně a dort pekla Ivka a přijela sama jako překvapení. Ušila to na ní tak parádně, že tam dávala na Instagram ještě stories, že jsou pořád v Itálii a že není v Čechách. Každopádně prostě jí přichystali překvapení, že jí ten dort upekla ona a čekala tam na ní. A celkově to byla hrozně taková pohodová, hezká svatba, nebo já jsem na žádný jiný nebyla, ale přišlo mi to prostě takový hrozně fajn a užili jsme si to. Strašně rychle to uteklo, my jsme pak ještě s tou mojí kamarádkou chvilku byli u nich, ale prostě jsme se shodli, když jsme si teď psali, že nám to přišlo, že jsme spolu vlastně byli skoro 3 dny a přišlo nám to spíš jako jeden den, sotva. Ona by nás měla přijet navštívit v září, takže doufejme, že to tak zůstane, že nezmění lety nebo tak. A ať se nám to líbí nebo ne, tak zpátky do režimu, ale ještě předtím důležitá věc, na kterou se těším celou dobu a jsem z toho nervózní a nemůžu se dočkat v tuhle chvíli. Musíme vyzvednout. Martin zajistil kufry správně. Ano, děkuji. Naštěstí je to dobře zabalený, takže se nic nerozbilo. Ale teď jedeme, asi za hoďku tam jsme, a jedeme pro moje nejkrásnější chlupatý miminka, jedeme pro moje drobečky, které byly na hlídání. A už se na ně strašně těším, až je poňuňám a pořád co si říká, že si určitě myslí, že je máma opustila. Ale máma vás neopustila, máma už jede holky. Jo.